Ahoj, opět vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. Nebezpečí na severu pominulo. Upíří hrabata nebo von Karsteini jsou zničeni, takže teď tady teoreticky jako ani nic nehrozí. Maximálně nějaká norská nebo něco takového. Případně, jestli se objeví chaos. Tím pádem tyhle dvě armády Thorgrima a Okryho pekelníka stáhneme. Respektive vezmeme armádu Grombrindala a Thorgrima. Okry pekelník zůstane pravděpodobně někde v Drakenhofu nebo Waldenhofu nebo někde. A Waldenhofu asi ne, tady máme Karguna, takže možná ty tři armády vezmeme, i když asi Drakenhof by, to tam bych chtěl, aby tam byla armáda nějaká. Uvidíme, všechny tyhle ty přístupové cesty máme bráněny. Teď už jenom zbývá najít další cíl, tím pravděpodobně bude pokřivený měsíc. Přemýšlím, co s ním, zdali ho nějakým způsobem. Jestli to jenom plenit a srovnávat se zemí, anebo to zabírat. No tak Karak Asgaras, ten určitě, Karaknom taky a Grimhold též. Tuhle celou provincii 100% zabereme, to je jasný. Otázka je, co uděláme se zbytkem těch jeho sídel. Ono, když to nezaberu, tak tím pádem to přenechávám ostatním, no, to je problém. Na druhou stranu jsou to oranžové sídla, tak mě to úplně zas tak nebere a jsou to sídla našich spojenců. Jde o to jenom, aby to nepadlo do rukou knížat, ale říše třeba. Dobrá, s kým se můžeme hejbat? Hele, Železobrada, my máme ještě jednu. Ještě jednu armádu. Novou. Se kterou budeme dělat co? Vydáme se na jich? Asi jo, protože zde máme dvě armády a to je toť vše. Takže bychom se mohli vydat na jich. Pravděpodobně. To by tak dávalo docela i smysl. Dobrá tedy. Vyraž na cestu. To je hezké. Jenom nepotřebuji já tady něco special, sakra. Už zase nevím, co jsem tady chtěl stavět. To je ten problém. Asi nic. Tady máme všechno. Možná tohle leda, ale to umožňuje gyrokoptéry a varhany a tyhle ty ptákoviny a to já tady nemám. Rozhodně ale potřebuju tohle. A rozhodně asi uděláme tohle, takže takhle. Dobrá tedy, to necháme být už. Odklikneme kola a uvidíme, co nás čeká dále. Přemýšlím, kdy bude tak zhruba vhodný moment k útoku na pohraniční knížata. Pravděpodobně, až budeme mít zabráno ty provincie toho pokřiveného měsíce. Pak bychom mohli. Heleme se, co pak to tady máme? Tak, Sigmarova se vyrušila přišla s přesvíkem dělejší ničivé diplomatické vztahy.
postřílet. Počkej, kde byl? Ne. Zde, aha, tak to mě asi, asi ani jako nějak extra netrápí. Vraťme se. Kolik máme přebytek? Potřebujeme 4. To bude hodně dlouho trvat, než budeme mít přebytek. Tady se pohybuje nějaká síla chaosu, on totiž tady má spouru, Parchant, no. Jo. A tohle můžeme zbourat, ale spíš potřebujeme prvé tohle postavit. To potřebujeme 5000. Počkej, oni vyhráli nebo prohráli? Že ta armáda zmizela. My se tady nechce moc jako nějak chodit. Jaký je tady pořádek? Plus 9. Minus 1, to je v pohodě. On by mohl zatím zůstat potom Bechafenu asi. Teďka. Tak, ale my se vydáme na cestu. Minus 12 v Essenu? Proč pro pána krá... 6 kol? To je... zajímavé. Pojedeš to, ty tam můžeš dojet. Pojedeš sem, hele. Jsme si moc nepomohli, teda zase na druhou stranu. Přebytek tady, to je strašně pomalý tady. To je strašně pomalý. To je strašně pomalý. Tada. OK, díkec. V Al-Haiku. Obrana taková, že... Proč to musím objíždět? What the hell? To je jako opravdu? Počkej, když tady je brod přece, ne? Prej ne, no. Okej. No, to je hezké. Tak to budeme muset vůbec celý. Tak to budeme objíždět celý. Kam já jsem s tebou zase jel? Na sever asi, co? Jsou nějaký poklady, nebo? Jo, ona tady zase ta... I'm off. Jo, no a tady tohle z toho, to je taky kapitola sama pro sebe. Se tady z toho nedostaneme snad nikdy. A Lun pokračuje směrem na jih. Fimbur to tady prozkoumává. Tahle naše území. Nebo naše ne, brzy budou naše. Už tak nějak přemýšlím dopředu. A 13 kol do přebytku. To je strašně pomalý, jak to, proč je tak pomalý, když tady máme takový velký růst? Nebo tady máme Počkáme asi s přebytkem. Nevím. 13, to se mi zdá nějaký pomalý, extrémně.
friends of the Dowie. Oops. Obrané spojenectví. Nope. Hele, vy jste úplně někde v čoudu. Co já tam budu přemysťovat armády? To se nedá takhle, hele. To by jakhle nešlo. To jižní tažení musíme docela asi rychle sfouknout. Tam toho za stolik asi nebude. Tam to bude docela jednoduchý. Marienburg byl zničen. Tak, ty semikargune tady vylepšuješ. Ty máš dlouhovou síť, trpasličí válečníky nějaký. Máš hodně dlouhovou síť. Ale dlouhovou síť jsou až tady, že jo? Jasně. Ti zatím vylepšíme tohle. Tímto odemkneme. Tak, Thorgrim a Grombrindal. Jdem. No. Tady to bude chtít velkou obranu. Vzhledem k tomu, že tam se začne bojovat docela zajímavě asi. Ovšem, co zde? Klasiku jenom prachy? Nebo no, to chce pořádek asi, co? Tak jo, pořádek, no, budeme vylepšovat. Okry. Kargún. Hele, běž sem, prosím tě, jo. Tak. Tady je samá nákaza. Stále. Všude. No nic. My se utáboříme. Pak. Kolik ono to vyžaduje? 50%, co? To není dobrý. 50% zase tam ani nedostaneme. A utáboření potřebujeme kolik? 25? 50. Super. Na co potřebujeme 25? Na přepad. Ale tak jdeme dál a dáme přepad. Kdyby náhodou něco tady chtěl zkoušet. Výborně. Ale začíná být docela nuda. Tady. Chudák. Lunová výprava do jižních zemí je poznamenána ztrátami. Nepostavili se mi nějaký baráky s novýma těma? Já počkej, tady nemáme. Jedna, jedna, tři, jedna. 3-1, 1... Máme? Někde? Máme všude jenom tány. My nemáme runotopce ani Mr. Engineer. My jsme se prostě nedostali takhle daleko s tím. Tady určitě ne. To je taky tán jenom, že jo? Vlastně. Tady. Taky tán.
Jenže ta budova, ona nezvyšuje, ona jenom umožňuje verbovat, ona nezvyšuje kapacitu toho tchána. Kapacitu tchána... To jsou inženýry. Co zvedá kapacitu tchána? Odemkne tchán. To je hezký, ale... Jo, tohle. Ta přísažná síň. To je nemilé. To máme trošku smolíka asi s těma hrdinama teďka. Znamená, možná bychom měli, než se dostaneme za naše hranice, naverbovat ještě poslední 20. regiment, abychom měli plnou armádu, protože hrdinu evidentně nenaverbujeme. Tak, Fimbure. Jak to tady vypadá, hele. Koukám, že Musilon se tady rozlejzá, nákaza hrabat je i v Bretonii. To bychom se tam měli asi podívat a vymítit to. My jsme takový zabíječi upírů, takový upírobíjci. Čarodějná víla, no tak to nehrozí, hele. Víla Amálka nás tady bude nabádat k obranému spojenectví, to víš. To tak. Na to jsem čekal. Kvík chce mírovou smlouvu. A Paravon chce vojenský spojenectví. Tak, ještě někdo chce mírovou smlouvu nebo vojenský spojenectví? Protože ten další, kdo to udělá, tomu vyhlásím válku. A přepadení bylo odhaleno, nepovídej. To bychom nečekali, že nám odhalili přepadení. Vřeštící stáda. Kemperbát s nulovou obranou a s jejich velkou armádou. Vypadá docela lákavě. A myslím si, že... Myslím si, že na to zautočíme. To bude taky první cíl při vyhlášení války. Tohle chci už dlouho, abychom mohli zbourat tohle. Tak. My můžeme zaútočit, ale my si dáme ještě kolečko nájezdu. A pak se hodíme do nějakého postavení toho táborového, abychom doplnili stavy. Dobře. No nejdeš, běž. Super. Paráda. Ale Bretonci si tady užívají s bestiema, tak to mají. Pánové blbí. My se asi koukám, už dostáváme na cizí území, to nebude dobrý. No my to budeme muset normálně, tady se nedá, tady není nikde
Já si myslím, že to je chyba prostě mapy, jako, nebo ne? Tady je konec mapy. A tady je furt země, takže tady asi... No to je jedno, že? Protože tady se nedostaneme. Taková zátoka v podstatě. A tady ta země taky usekává, takže to je takový jakoby samostatný, to není ničím spojený tohle z toho. Takže na jednu stranu jako to dává smysl, že se tam nedá dostat, na druhou stranu proč ne, že? Mohl tam být vždycky jeden, dva poklady třeba jednou za čas a byl by klid. No, co ti ale naverbujeme, hele, co ti naverbujeme, 4 kušníky máme, gyrokop, máme tak nějak jako hezky složenou armádu, něco velkýho asi. Tohle se mi líbí. Podpoříme ekonomiku teďka. Protože naše příjmy už jsou zase na 6300, což by byla super záležitost. Protože bychom mohli vybudovat další armádu, zase Víla Amálka po nás chce obranný spojenectví. Už vím, jak si cítí ten král na tom trůně, když za ním každý den chodí ti poddaní a žádají prostě jednu věc za druhou a mají neodkladné, strašně důležité záležitosti, které chtějí probrat a je to neskutečná nuda. Že by dneska pouze Víla Amálka. Skejvení, koukám se, mají čilek míru. Nemrtví, já mír s nemrtvými nepřijímám. To opravdu ne. My upírobíci to neděláme. Hele. Já teďka docela stavím a docela teďka... To je jenom Grombrindalovo vojsko. A to je jenom Grombrindalova oblast. Aha, a to je jedno. A my to takhle, 8500, to je krásný. Tak, koukám, že se stáhli do nulnu. Kemperbát tím pádem padne, my ho jenom vyplníme. Grombrindal by si ho... A nebo... Ne, Thorgrim potřebuje zkušenosti. Necháme to Talabheimu, ať si ho zaberou pak, nebo ať si s tím dělají co chtějí, vyhlásíme jim válku. Pozveme všechny. Spojenci jsou bestie, teda. Ty kráso. Chudáci. To naštve. No, válku jsme už vyhlásili, Thorgrime. Bez ztrát. A ono to bylo vyplněný už, no tak nic. No. Tak, škoda. Peníze nebudou. A dáme za mnou, tak. Kde je další město? Grunburg. Takže takhle. Kazran. My to oblehneme.
jemu stejně nic nemá šanci přijít, žádný posily nebo něco. Kdo to bude obléhat ti? Ungrim nebo Kazran má lepší to, Kazran má je úplně lepší armádu, řekl bych zkušenější možná, ale má 11. úroveň, což je docela fajn. Ty trollsléři na útok na hradby úplně asi nebudou ideální. No, necháme to takhle, tím pádem mi to s tímhle doplníme jednotky, příští kolo to oblehneme a tímhle pak tam přijdeme na pomoc jako posily a ještě se mezi tím doplníme stav. Galbaras určitě potřebuje doplnit, tohle si asi počkáme, co bude za poklady. Jo, to je krásný. Tady je co? Tady je 10 000, tak jedeme sem. Hele, tak jo, prošel z celou džungli. Jsi statečnej, nikdo ti to nemůže vymluvit. Rungny. Ale čas se dostat zase na moře a plout někam, odkud je cesty ven. Protože tady to opravdu není. Jo, tohle nám furt nabízí, jenže já čekám na ten přebytek pro tohle. Fimbure. Level 4 není špatný. Máme šanci? 50 na 50, úkladná vražda. Zkusíme. Neúspěch nevadí, za pokus to stálo. Tak, zraky se upírají na naše dva krále. Začal panikařit. Vyjel, zajel. chudák. Chudák, až je mi ho líto. Až je mi ho líto. Ne, vlastně není. Špinavá zelená kůže. To víš, že ne. Diplomaci by to možná chtělo se ještě taky na diplomaci se podívat. Co to pohraniční kníže tady jako chce? To se mi nelíbit. To se mi nelíbit. Oni to zabrat a my budeme... Oni budou zase o něco silnější. Co kdybychom vyhlásili válku i jim teďka? Ty dvě jejich armády porazili. Můžeme s někým ještě obchodovat z Británii. Let the supplicant come forward. A good plan. Very well. Okay. S kým ještě? S Tyleou, ty ale nechtěj. Hele, vás zabiju už z principu, protože mě nebaví furt zkoušet, jestli chcete nebo ne. Stejně asi Kislev, on má vás dobiju jen protože můžu a protože mě to prostě baví. Okej, Grunburg je bez obrany nějaké zásadní, takže... Thorgrim to zvládne sám asi. Drobné ztráty. Vypleníme. A s tebou doplníme tak jako posily. Ty pojď sem, ty konečně věď, proboha, tak jsme to tady prošli celý džungle. Skamarádili jsme se s ještěrkama. Takže ty seš připraven k útoku, ale ty ho doplníš. Tak.
Uvidíme, jestli na nás zautočí. Budeme obléhat. Tak, Fimbure. Pojď sem. Kdo to byl? Kdo zničil Mario? Pokřivený měsíc, kdo jiný? Gorgazan. Tak. Kolik je tam? Dva, potřebujeme čtyři, co? Oakenhammer. Tady už to šetřím tak dlouho, že už to nechám, jako fakt... Tohle. Tak, dobrý, konec. No to je úplně tak nějak asi jedno, co postavíme, protože... Jsme už v takovým postavení, kdy absolutně nezáleží na nějakým pořadí, co, kdy, kde, jak, prostě to tam naházíme, ono se to nějak postaví a bude, nikdo nás nemůže ohrozit. Na jednu stranu možná trošku nuda, na druhou stranu musím se přiznat, že trpaslíci jsou můj takový, jakože taková moje feel good série, protože si to můžu v klidu nějak užívat. V klidu jenom odklikávat v podstatě a kochat se svou říší a neřešit problémy, já nevím, podobný jak u Tomb Kings, to je moje úplně nejhorší. Dobře. Ten Parchant obléhá... Nul. To mě trošku naštval teda. Když už je u nich, tak... Jsme měli ztráty, jo. 44 ztrát. Tak předtím jsme bojovali s jednou armádou proti 600 a měli jsme to bez ztrát. Teď bojujeme s dvouma armádama proti 303 a máme 44 ztrát. Hezké. My spěcháme do Karas a s Grasem. Dáme přepad, kdyby náhodou něco, protože jsme docela napřed. Tak. Ty by se s chlapčem měl asi zase brzo někde zastavit. Pač už si opět zraněn lehce. Tak na severu poklady nejsou. Co je tohle? Hezký. A tady zuří bouřka, tady taky nejsou poklady. Tady podél, hele dolů jedem. Jasně, dobře. No, počkáme, jak dlouho to bude zuřit? Nepíšou. Předpověď počasí neuvádí, jak dlouho to bude trvat. Bychom mohli najít nějaký agenty.
Waldenhof, takže zbourat. No počkej, ten veřejný pořádek je tady příšernej, běž tam. Proto, jsem si nějak nevšim teda, hele. 6000, tak. A tímto dneska to asi ukončíme, takže jsme vyrazili proti pokřivenému měsíci. Tady má v Helmgartu přesunul tu armádu, to má Smolíka. No. V Nulnu, no, tam je obrana nějaká, ale to porazí asi, to problém, to no problém. No problém s tím, co má. To je škoda, že to zabere, ale tak aspoň se oslabí v boji, no. Uvidíme, dobijeme pokřivený měsíc a pak asi, protože tady budeme mít tři armády, ty verbuješ stále jedno kolo, tím začneme ničit tady tyhle z ty sídla, Numas si teda asi necháme, dobrý. A tím se budeme naplno věnovat jižnímu tažení, to bude v pohodě. Nakonec se snad k těm pohraničním knížetům někdy dostaneme. My bychom pak, jakmile zničíme, si to představuju takhle. Tohle dobijeme, tuhle provincii celou zabereme. A odsud povedeme útok vlastně všech našich armád, protože máme jednu, tady asi necháme, ale dvě armády vezmeme. Dvě armády odsud, bum, přímý útok na tyhle ty sídla. Dvě armády odsud, bum, na tyhle sídla. A tři armády z jihu. Nebo dvě armády, jednu armádu necháme na jihu, jakože správcovskou, a dvě armády pošleme sem na tyhle ty sídla. To by šlo, mezi tím určitě můžeme vybudovat další armádu, takže těch armád bude víc trošku. To už je všechno, to už všechno záleží na koordinaci akorát. Myslím, že bez problému samozřejmě to uděláme. Jde o to asi spíš to udělat v tom stylu, abychom naštvali co nejmíň našich spojenců, kteří my jsou vlastně všichni, kromě Bretonců. Tak uvidíme. Já vám ale pro dnešek moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a ze show Let's Play za trpaslíky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.